Nastoji, stůj, Veru, Verunko. Kuky, ješa, máš to i tátu. No teda, já to pošlu tatínkovi. No teda. Je ona stojí, šáma Veru, kuky, Roxino. Nechju. Mošt. Mošt pro tatínka, ten tam projede tím moštem. Je, mošt. Mošt. No teda. To jsou mošty teda. Já to umím. Udělej paci, paci. Je, paci, paci. Ruko, dej kotrmelec! Kam lezeš? Beruško. Kde je Haf? Berunko, kde je Haf? Kde je Čárlinek? Kde je? Tam je Haf, že jo? Kde mu malá? Malá, je tam Haf? No, je tam Haf, že? Co to je? Řekni Haf. Daně, ručičko, řekni Haf. Řekni Haf. Řekni tátovi čau. Beru. Hau je tam, no. Hau. Hau vydáváš plišáčka, no teda. Hau. Co si tam namaluje zítra? A řekni čau. Veru. Verunko. Thank you. Veruško! Erko je!